Udržitelný přístup a principy ESG, to znamená vztah k životnímu prostředí, ke společnosti a transparentní řízení firmy, jsou integrální součástí principů skupiny ČES. My považujeme slušné chování vůči planetě, slušné chování vzájemně mezi lidskými vztahy a etické řízení firmy za základ. A proto jsme ho zakomponovali do naší strategie. V loňském roce jsme vyhlásili vizi 2030, která stojí na těchto třech pilířích a zaměřujeme se na vytvoření nízkouhlíkového výrobního portfolia, dekarbonizaci a dosažení uhlíkové neutrality. Dále potom na vztahy s komunitami, na skvělou zákaznickou zkušenost a také se staráme o naše zaměstnance a ve třetím pilíři si snažíme o to, abychom poskytovali rovné příležitosti všem a podnikali eticky. A tohle všechno jsme deklarovali veřejně, aby jsme byli zodpovědní našim stakeholderům, to znamená skupinám, se kterými spolupracujeme, a abychom se mohli podívat do očí budoucím generacím.